What do you do as a husband and father to disciple your family? Co děláš jako manžel a otec pro to, aby si učedníkoval svoji ženu a své děti? Well, I'm a perfectionist. Já jsem perfekcionista. So when my oldest son was born, Takže když se narodil můj nejstarší syn, I went frantically looking for discipleship material. tak jsem utíkal a scháněl nejrůznější učednické And materiály. as the time was drawing near, and looking for catechisms and all kinds of things. A hledal jsem katechismy a nejrůznější But věci, it just seemed like there were holes in everything. ale zdá se, že ve všem je nějaká díra, že Weak ve všem je points. nějaká chyba, že všechno má nějakou And slabinu. then one day I had an epiphany. A jednoho dne jsem měl zjevení. There's only one perfect discipleship material. A došlo mi, že je pouze jeden dokonalý učednický program. It's called a Bible. Říká se mu Bible. And so here's what I did with all my kids. A tak tohle, co jsem udělal se všemi svými dětmi. When they were old enough to start listening to me read books, I started reading books to them before they were born. Já jsem začal číst knihy svým dětem ještě předtím, než se narodili. Really? Opravdu. So they get to know my voice. Oni se naučili můj hlas. Really, it works. Funguje to. I mean, all my kids came out and they could recite the entire Westminster Confession. No, I'm just kidding. Každé jedno z mých dětí hned po porodu bylo schopno citovat celý westminsterský katechismus. No, and then when they were little, from the very beginning, I would read to them. Ale od té doby, co byli malí, tak já jsem jim četl. All sorts of goofy books. Nejrůznější dětské knihy. And I would change my voice. A měnil jsem svůj hlas. My wife says, "Oh, why do you always read to them in a British accent?" A moje žena mi vždycky říkala, proč jim čteš s Because it britským sounds přízvukem? so cool. That's Protože why. britský přízvuk je tak úžasný. And then what I started off with always, and some people would disagree with this. A potom, s čím jsem vždycky začal, a někteří lidi s tím nebudou souhlasit, I found the simplest rhyme Bible I could find. ale našel jsem tu nejjednodušší Bibli, která v sobě měla rýmy, kterou jsem mohl najít. I mean, just this tiny, simple Bible that rhymed. Jenom prostě jednoduchou Bibli, která se rýmuje, která byla napsána v rýmech. It may have 20 pages, Možná to mělo 20 stránek. The letters this big. It was Takovéhle písmena. And I would sit there and I would read through it twice. A já jsem to četl a pročetli jsme to dvakrát. Over a period, let's say, of 2 weeks. Možná během 2 týdnů. Every day we'd sit there and read it. Každý den jsme tam seděli a četli. Then I went to the next most advanced rhyme Bible. Potom jsem šel k té další, nejvíce pokročilé rýmující se Bibli. We'd go through it a few times. Párkrát jsme ji prošli. Now, you got to realize we're talking about their, 2.5. A mluvíme o tom, když je dětem 2,5 roku. And then from there, little by little, we got into more like a children's Bible. A potom kousek po kousku různé dětské Bible. And I would read through those. A já jsem četl skrz ty dětské Bible. Until finally, when he was about 5, dokud mému nejstaršímu bylo 5, I started using the New American Standard, which is the translation I use. tak jsem začal používat ten New American Standard Bible. And then he also started reading the New American Standard. Což je He started reading 1 John. překlad, který používám, a nechal jsem syna, aby ho začal číst také. And so when he came to the point when he was about 5 and was reading, starting to read, Když mu bylo 5 a začínal číst, then he would sit there. tak on tam seděl, I'd sit here, já jsem seděl tady. and I'd say, "Okay, we're gonna study the book of Proverbs. A já mu říkám, budeme studovat knihu Přísloví. Read verse 1." Přečti mi verš 1. And he'd read it. On ho přečetl. And if he missed a word, I'd correct him. Když tam vynechal slovo, já jsem ho opravil. Now, what does that mean? A říkám mu, co to znamená, co jsi We'd četl. talk about it. Mluvili jsme o tom, I'd explain it. já jsem to vysvětlil. Sometimes acting things out. Někdy jsem mu zahrál, co to znamená. Okay, read verse 2. Přečti verš 2. And we would go all the way through the book of Proverbs. Prošli jsme celou knihu Přísloví. And I think before his brother joined us, we had gone through Proverbs, Romans, Ephesians, Colossians, 1st and 2nd Thessalonians. A předtím, než se k nám připojil jeho brácha, tak jsme prošli Přísloví, Římanům, Koloským, Efeským. And then as my other children, I did the same thing with all of them. A tak jak nám přibývali další děti, tak s každým jedním z nich jsem dělal to stejné. Except that when they're like 2 or 3 now, they join in our Bible study.
Akorát když teď máme toho 2letého nebo 3letou, tak oni jsou součástí té skupinky, kterou už máme, že? Even though they can't read because they need to learn the discipline of stillness, of being able just to sit. A jsou tam s námi na té naší domácí skupince, i když neumí číst, ale chci, aby se učili sedět v klidu. So we go through some verses in Proverbs A tak procházíme verše v příslovích, almost every time, skoro vždycky, and then we'll pick another book, a pak máme ještě další knihu, whether it's a gospel or an Old Testament book, ať už je to evangelium nebo starozákonní kniha, and we go through it. a tu také procházíme. Now, these times with my children, they're not long. A tak ten čas, který já takhle mám s dětmi, to není něco dlouhého. They get longer as they get older. Tak jak jsou starší, tak ten čas se natahuje, You never want to push a child beyond what it can bear. ale nikdy nechcete tlačit dítě za jeho hranice. So I'd say for the most part, they last about 20 minutes, A tak možná nejdelší asi 20 minut. unless I see that they're interested even more and want to keep going. Ale samozřejmě pokud vidím, že oni mají zájem a chtějí pokračovat, no tak potom pokračujeme. Another thing that I want you to know is that when you look at Deuteronomy chapter 6, A další věc, kterou chci, abyste věděli, je, že když se podíváte na Deuteronomy 6, it is not, Deuteronomy chapter 6 is not teaching us to have a quiet time with our children, tak Deuteronomy 6 nás neučí, abychom měli tichý čas s našimi dětmi. but is the entire day is revealing to our children who God is. Ale učí nás o tom, že celý den ukazujeme našim dětem, jaký je Bůh. Teach them when you leave the house and when you come back in, Uči, když odcházíš domů a uči, když se vrátíš domů. when you get up, when you lie down. Uči, když vstáváš, uči, když usínáš. If two of the brothers get in a fight, Když dva bratři jsou v nějaké potyčce, here come the scriptures. tak jim dej písmo. What did you do wrong according to the scriptures? Co jsi podle písma udělal špatně? How should you have responded according to the Jak scriptures? jsi měl podle písma reagovat? If we're out hunting, Když venku lovíme, it's a beautiful morning. krásné ráno, They know that dad's going to say, look at this morning, God made it. oni vědí, že táta řekne, podívej se na tohle ráno, které Bůh stvořil. When we take an animal to eat, Když bereme zvíře a naporcujeme ho, abychom ho snědli, blood is spilled. je tam prolita ta krev. God made this. My mluvíme o tom, že Bůh je We stvořitelem took its life. a my jsme vzali život tomu zvířeti. Just in every situation, V každé situaci the Word of God. je to slovo Boží. A great little book by Lou Priolo is Teach Them Diligently. Wonderful. A vynikající kniha na toto téma je Teach Them Diligently. Let me just, what he plays off of is actually 2 Timothy 3:16. A to, z čeho autor vychází, je 2. list Timoteův 3:16. We use the Word of God to teach our children. My používáme slovo Boží k tomu, abychom učili naše děti. We communicate truth to them through the Scriptures. My komunikujeme pravdu do jejich života skrze písmo. We use the Scriptures to reprove our children, My používáme písmo k tomu, abychom napravovali naše děti. to show them where they're wrong. K tomu, abychom je usvědčovali a ukazovali jim, kde jsou mimo. We use the Scriptures to correct our children, Používáme písmo k tomu, abychom napravovali naše to děti. tell them what they should have done. Abychom jim ukázali, co měli dělat. And then we train them in the Scriptures. A potom je vychováváme ve spravedlnosti skrze písmo. Studying, reading. Studujeme, čteme. It is a very, very time-consuming job. A je to práce, která vyžaduje mnoho času. It really is. Opravdu ano. Another thing, Další věc, we discipline our children, my vychováváme naše děti. but it's Ale- in the context of a relationship. Ale ta výchova je v kontextu vztahu. In one of my sermons, I teach why you should never discipline your children. V jednom svém kázání já vyučuju, proč bys nikdy neměl, and you mean discipline like spank them? Yeah, why you should never discipline them. V jednom tom svém kázání mluvím o tom, proč by si nikdy neměl naplácat svým dětem. Now, we spanked our children. U nás doma my naplácáme našim dětem, když se proviní. So what am I trying to say? Takže co se snažím říct, když říkám v kázání, nikdy nenaplácej dětem? Look at church discipline. Když se podíváte na církevní kázeň, When someone sins in the church, když někdo zřeší ve shromáždění, do you discipline them? Do Like you spank discipline? them? No. like this, Church discipline. right. Get it now. Když někdo zřeší ve shromáždění, procházíte s nimi
It's just confusing. English is confusing. Well, now in Texas, we did spank them. So, Když je církevní kázeň, disciplinujete ty lidi, berete je skrz tu when kázeň. someone sins in the church, you don't discipline them. Když někdo zřeší ve sboru, so No. whenever you mean spanking, you use the word spanking. Okay, I'll use spanking when Okay. I use spanking. Okay. When someone sins in the church, Když někdo zřeší ve sboru, you don't immediately discipline them. tak je neberete hned skrze tu zborovou kázeň. There's all kinds of stages first. Máte nejprve několik stádií, kterými je proberete. There's also the responsibilities even before that Protože jsou tam i ty zodpovědnosti, které jsou dávno předtím. of teaching and counseling. Máte je vyučovat, máte je vést. Now, a lot of parents really have no right to spank their children A mnoho rodičů vlastně nemá právo vůbec naplácat jejich dětem, because they don't do all the other things. protože neudělali všechny ty věci, které měli So dělat why should you předtím. do that? Takže proč byste jim měli naplácat? And if you do all the other things, Ale pokud děláte všechny ty ostatní věci, you won't have to spank your children as much. tak nebudete muset jim tolik plácat. First of all, Za prvé, in the book of Proverbs it says, "Give me your heart, my son." v knize Přísloví se píše o tom, dej mi své srdce, můj synu. My main job as a father Moje hlavní práce jako otce is to win his heart, je vyhrát, získat jeho srdce. to win the heart of my children. Vyhrát srdce svých dětí. You know what that requires? Víte, co to vyžaduje? Spending a great deal of time with them. Že s nimi budete trávit mnoho času. Most kids spend almost no time with their father. Mnoho dětí tráví skoro žádný čas se svým otcem. They spend most of their time with other kids in the public school. Tráví nejvíce svého času s ostatními dětmi ve škole. And so they don't want to please their father. A tak oni se nechtějí zalíbit svému otci. They want to please the other kids. Oni se chtějí zalíbit ostatním dětem. I must win my child's heart Já potřebuji vyhrát, získat srdce svých dětí. so that he wants me to be proud of him. Proto, aby on chtěl, abych já byl na něj hrdý. He knows I love him. Aby věděl, že ho miluji. And it takes more than words A to vyžaduje více než jenom or slova. some Bible time. Nebo nějaký čas v písmu. It takes me sacrificing time from my ministry To znamená, že já budu obětovat čas pro své dítě a nedám ho třeba své to službě. spend time with them, Že budu s nimi, to play with them, že si s nimi budu to hrát, talk to them, že s nimi budu mluvit. and not direct everything. A ne, že budu všechno řídit. Son, what do you want to do? Synu, co bys si chtěl dělat? What do you like? Co máš rád? Is there anything dad can do that he's not doing? Je něco, co táta pro tebe může udělat, co nedělá? Building a relationship. Budujeme vztah. That's the first step. To je ten první krok. Then the next thing, Ta druhá věc, I must teach my child the word. musím učit své dítě Boží slovo. What, you're gonna spank your child, but you don't teach them? Ty mu budeš plácat, ale neučil jsi ho prvně? What is that? O čem to je? And then I must reprove them when they're wrong. A já je také musím napravovat, když oni dělají něco And špatného. there I must be very strict. A tam musím být velice přísný. My wife is amazing in this. Moje žena je v tom naprosto úžasná. You do not mess with my wife. Vy si nezahráváte s mojí ženou. My son is more afraid of my wife than he will ever be of me. Můj syn má daleko větší bázeň před mou ženou, Is než that not kdykoliv true? bude mít Is přede mnou. that true? Very true. Není to pravda, synu? Velká pravda. Mama, don't play. S mámou si nehraješ. From the time they were little, Od té doby, co byli malí. come Pojď sem. here. Sem. You better be here right now. A je pro tebe lepší být tady No, právě she teď. doesn't get mad. Ano, ona se nerozčílí. She's not mean. Ona není jízlivá. She'll look at you and do this. Ona se na vás podívá a udělá. We can do this the easy way, Můžeme to buď udělat jednoduše, or we can do this the easy way. anebo to můžeme udělat jednoduše. Because for me, both ways are going to be easy. Protože pro mě obě ty cesty jsou If she says, jednoduché. even today, she has a whistle A do dnešního with her dne, mouth. She whistles. ona, když zapíská, If she blows that whistle, když ona zapíská, this guy has fought in an MMA cage with grown men. tenhle ten borec, který bojoval v kleci s dospělými muži,
But if he hears that whistle, Když on slyší zapískání the své hair mačky, stands up on the back of his neck. chlupy na jeho zádech vstávají. And it does mine too. Co je horší, chlupy na mých zádech No, také vstávají. but see, she has trained the children. Ona vychovala své děti. They love their mom. Oni milují svou matku And she's a lot of fun. a s ní je spousta legrace. But if she says, even today, Ale když ona řekne i dnešního dne, come, pojď sem, and they say, what? a oni řeknou, co? They know that their party has just ended. Tak vědí, že jakákoliv party právě I skončila. see parents today begging their children, Já vidím dneska rodiče, které škemrají své děti. come, Pojď sem, I'm going to count to 1, budu počítat. 2, 1, 3. 2. If you don't let go of that, you're going to get in trouble. Když nepřestaneš, budeš ve velkých You are problémech. doing so much damage to your child. It's Vy, unbelievable. vy strašně kazíte své děti, je to až neuvěřitelné. You know what you're teaching your child? Víte, co učíte své děti? I can sin and get away with it Můžeš hřešit a můžeš nebýt za ten hřích as potrestán. long as I know when to let go. Nebýt potrestán až do momentu, než je ten moment, kdy opravdu po 65. toho musím If you're nechat. not consistent, A pokud nejste konzistentní, if you're consistent 9 times out of 10, pokud jste konzistentní v 9 případech z 10, your child will test you again. tak vaše dítě vás bude znovu zkoušet. There's love in my family. V naší rodině je There's láska, laughter. v naší rodině je smích, There's joy. v naší rodině je radost. But I remember the first time with him. Ale já si pamatuju poprvé tady He se was synem, crawling, když on lezl and he saw the light on my surge protector on my computer. a viděl to světýlko na mém počítači, And na tom he napájecím starts going zdroji over toward it. a začal k tomu lézt. And I said, Ian, A já říkám, Iene? no. Ne. And he goes, A on udělal. so I go over there, Tak já jsem tam přišel. whack. No. Ne. Starts crying, Začal plakat. and then he goes, A pak udělal. whack. Harder. A dostal jí znova trošičku No. tvrději. Ne. And he goes, whack. No. Until finally, Ne. I don't want to even look over there, he's thinking. A konečně pochopil, že se tam nechce ani podívat. And that's why after a child is somewhere in 7, 8, 9 years old, you hardly ever spank them again. A to je proč, když potom dítě je 7, 8, 9 leté, tak už není vůbec potřeba jim plácat. And they're a joy. Je to radost. They're fun to be with, Je to legrace být s nimi. you see. Vidíte to? But first of all, it's all, let me give you an example, training. Most parents never train their kids. Ale já vám dám příklad tady v té 2. Timoteovi. První what do je, že je cvičíme, že je trénujeme, ale mnoho rodičů vůbec své děti netrénuje. We just moved to a house in the woods. My jsme se přestěhovali do domu, který je v lese. He's like 8 years old. Jemu bylo v té době 8 let He is like freaking out. He's having such the best time of his life. a on má nejlepší čas svého života. I'm studying for a sermon. A já studuju na kázání He runs in the front door, a on přiběhne ke vchodovým dveřím slams it. a třískne s nima. I said, Ian? A já říkám, Jene? Yes, Dad. Ano, tati. Don't slam the door. Netřískej s dveřmama. Okay. OK. Runs in his room, Běží do svého pokoje. gets a knife or something, Veme si nůž. runs out the door. Vyběhneme ze dveře. Slam! Třísk. So you get up, Takže vy se zvednete, go over there, jdete za ním, open the door. otevřete dveře. Now here's the question. A tady je ta otázka. Did he rebel? Byl v opozici proti vám, rebeloval proti vám? Did he rebel against me? Byla to opozice, vědomá opozice? No. Ne, nebyla. He wasn't thinking, I'm going to disobey my dad. V jeho hlavě nebylo, teďko neposlechnu He's a tátu. boy excited. On je kluk, který je nadšenej, There's a difference. a tam je ten rozdíl. Ian, come here. Jen pojď sem, prosím. What, Dad? Co, táto? You slammed the door. Třísknul si dveřma. Oh, I'm sorry. Je mi to líto. Okay, here's what I want you to do. Hele, tady je, co chci, abys I'm going to udělal. stand here, Já tady budu stát and you're going to go in and out of the house 4 times without making a noise. a ty půjdeš do baráku a zase ven 4krát
aniž by si s těma dveřma netřísk. Now I've got to prepare a sermon, Já si mám připravovat but kázání, I'm standing there ale já tam stojím, as he's going, tak jak on. okay, great, you understand now. Paráda, teďkon See, tomu that's rozumíš. training. A to je You výchova, to understand? je trénování. Yes, Dad. Rozumíš tomu, I Jene? go Nebo back, tati? Já he's se vrátím, outside. on je venku, He runs in, běží dovnitř, slams the door. třísk. But the moment he slams it, Ale v ten moment, kdy s ním třískne, he goes, oh, I'm sorry. je mi to líto, tati. Okay, OK, 8 times. 8. Zkus to 8krát. He can now go through a door like a ghost. Nyní on prochází dveřmi, jako kdyby You byl see, duch. fathers, that takes time. Ale vidíte, tátové, to vyžaduje čas. Takes time. Chce to váš čas. Honestly, I wonder why some people even have children. A upřímně, někdy se ptám, proč někteří lidé vůbec děti měli. Because they don't spend any time with them. Protože s nimi netráví žádný čas. They don't pour into them. Nevylévají svůj život do nich. They don't discipline them. Nevychovávají je. And by the time the child is 8 years old, they don't even like them A když už je jich dětem 8, tak už ani nemají rádi. because they're so disobedient. Protože jsou tak neposlušné. And the disobedient child is not happy. A to neposlušné dítě není It's šťastné. never happy. Není nikdy šťastné. It's miserable. Je nešťastné. In our church, V našem sboru the sermon, the service may go on for 2 hours and 20 minutes. když máme shromáždění a jsme tam 2 hodiny 20, You will see 3 and 4-year-olds sitting there like this. tak vidíte 3leté a 4leté, jak tam sedí a koukají. Now, a lot of times, of course, we do things for them. Samozřejmě častokrát, protože Like pro ně děláme věci. When a child is too young to take notes, Když třeba dítě je moc mladé na to, aby si dělalo poznámky, we give them a crayon and some paper. tak jim dáme pastelky a nějaký papír I want you to draw something that you heard in that sermon. a řekneme jim, chci, aby se nakreslil něco, o čem jsi slyšel v tom And kázání. then you get home, you talk about it. A když přijdeš domů, mluv o tom se svým rodičem. You don't want to push a child beyond what it can bear. Nechcete tlačit dítě za hranice toho, co je schopné snést. But children can do amazing things. Ale děti jsou schopné úžasných věcí. My son Evan, Můj syn Evan, he wants to be a Marine sniper. on chce být sniperem u mariňáku. When he was 5, Když mu bylo 5, he came home with a picture. tak přišel domů s Someone obrázkem, had preached on the second coming. protože někdo kázal na druhý příchod Ježíše And I Krista. said, go get your picture. Já jsem mu řekl, přines mi obrázek. So he goes and he comes back. On přinesl zpátky And he obrázek. kind of walks with a swagger. A vy vidíte, že on jde s takovým prostě postojem. And he had taken his 2 toy pistols and strapped them on like this. On si vzal své 2 pistole a dal si je na opasek So he handed me this picture. a podává mi ten obrázek Said, there, Dad. a říká, tady táto. I look at it. Já jsem se na to podíval I think I'm seeing Jesus on a white horse coming out of the sky a říkám, myslím si, že vidím Ježíše, jak přichází z nebe na bílém koni. with my son on a horse behind him. A můj syn je na koni hned za Ježíše. But I can't really figure out what he's doing. Nejsem And I si said- úplně jistý tím, co můj syn dělá. So what's going on here? What'd you learn? Říkám, co se tady děje, synu? Co jsi se naučil? He said, Dad, A on říká, táto, you know Jesus is coming back. ty víš, že se Ježíš vrací. I said, yeah. Říkám, jo. Is he going to be on a horse? A on bude na koni. I said, yeah. Říkám, ano. He said, me too. Já říkám, já taky. He said, Dad, there's going to be a fight. On říká, tati, bude tam boj. I said, yeah. Já říkám, jo. He said, you see me there in the back? A on říká, vidíš mě tam vzadu? I said, yeah. Říkám, jo. He goes, that's me and my pistols. A on říká, to jsem já se svýma kanonama. He says, I'm coming back shooting, Dad. Já se vracím a budu střílet. And then, after I talked to him for a while, A potom, když já jsem s ním chviličku about a mluvil, week later, he came back with a puzzled look on his face. asi o týden později on se vrátil a bylo vidět otázky v jeho He tváři. said, Dad, you said Jesus is going to just defeat everybody. A on říká, tati, ty jsi říkal, že Ježíš pokoří všechny. I said, yeah. Já říkám, jo. He said, by himself? A on říká, sám? Pretty much. Já říkám, jo. You mean I'm not going to get to fight? A on říká, myslíš si, že
to znamená, že já nebudu bojovat? I said, no. Já říkám, ne. And he goes, oh, he walks away. Broke his heart, so I said, well, maybe he'll let you fight a little bit. A on úplně byl z toho zhroucený. that's- On z toho byl zhroucený, tak já mu říkám, víš, no, možná tě Ježíš nechá trochu bojovat. You see, that's the way you, like, if you came to my house, it's very different than what you think. A tak kdybyste přišli ke mně domů, tak byste asi viděli úplně něco jiného, než očekáváte. It's crazy. U nás je to šílené. Because one of the things I've discovered Protože jedna z věcí, kterou jsem zjistil, is one of the common elements in the best families I've seen je jedna z těch věcí, kterou vidím ve všech těch krásných, zdravých rodinách. is joy, A to je radost, laughter. smích. I mean, we're a pretty wild bunch at my house. U nás v domě máme hodně legrace. It's life. Je to živé. Life. Je to živé.